Kometa Svým TV pokračuje dalším dílem, a to již 9. v pořadí. V tomto díle se nejdříve podíváme na mistrovství České republiky v dálkovém plavání, které se uskutečnilo na Seči. Náš klub zde reprezentovalo velké množství plavců, a to v čele s českými reprezentanty Janou Pechanovou a Rostislavem Vítkem. Především Rosťa Vítek potvrdil svoji formu a vyhrál jak intervalový závod na 5 km, tak i mistrovství České republiky na 10-kilometrové trati. Triumf na 10-kilometrové trati si připsala i Jana Pechanová. Ve smíšených štafetách na 4x2 km obsadila Kometa Brno první, druhé a čtvrté místo a potvrdila tak svoji jasnou dominanci v České republice. Nyní vám pustíme, jak to na Seči vypadalo. A především máme tady Honzu Pošmurného, vítězství pro Kometu Brno a čas neoficiálně 1:46:46. A Jan Kutník, cíli 1:48:17 neoficiálně a stříbro pro Kometu Brno B ve složení Karel Balón, Eliška Novotná, Anna Dragolová a Ján Kutník. Zdeněk Kobiáš, místopředseda Českého svazu plaveckých sportů, a Eva Teclová, ředitelka sponzorující agentu Top Event, předávají medaile a ceny vítězným štafetám. Toto je na třetím místě Raduša Plzeň. Pro druhé místo se doplavala štafeta Komety Brno B. Kometa Brno B plavala ve složení Karel Balón, Eliška Novotná, Anna Dragolová a Ján Kutník. A pánže Karlovi byla zima. A konečně vítězství podle očekávání vybojovala štafeta Komety Brno A ve složení Rostislav Vítek, Magda Okurková, Petra Šťastná a Jan Pošmolný. A toto jsou tři nejúspěšnější štafety mistrovství České republiky na 4x2 km. Pořadí Kometa Brno A, Kometa Brno B, Radbuza Plzeň. Tyto štafety jsou opravdu smíšené, a to ne z hlediska pohlaví, ale třeba i věku. Plavali tady na jedné straně žáci ročník 99, na druhé straně ve stejné štafetě
plavci kategorie Masters kolem 50 let. Děkujeme, přátelé. Na závěr Kometa Swim TV vám pustíme zajímavý rozhovor s naším bývalým úspěšným plavcem Pavlem Tomečkem, který i po konci své aktivní kariéry stále závodí. Tento zajímavý rozhovor jsme natočili na letním mistrovství České republiky dospělých, které se uskutečnilo v Praze. Pavel Tomeček ukazuje, že každý úspěšný plavec musí mít zdravé sebevědomí. Více v rozhovoru. Jsme tady Pavla Tomečka, který si vzal dovolenou. Dovolenou na toto mistrovství. Má za sebou první disciplínu 50 prsa a hned se kvalifikoval do semifinále jako šestý. Jaké jsou tvoje pocity, Pavle? Smíšené. Já měl jsem dobrý pocit z toho závodu, ale jak jsem to viděl v kameře, tak jsem byl utopený, začal jsem tuhnout, bolí mě tříslo. Postup do finále bude těžký, ale věřím v něj, pevně v něj věřím. Takže odpoledne máme očekávat lepší čas a lepší techniku? Určitě, přesto nejde vlák. A co ještě od sebe očekáváš na tomto mistrovství? Že to cinkne po dlouhé době. A jaká medaile, když to má cinknout? To je těžká otázka. Budeš rád za každou, nebo bereš jenom nejcennější? Ne, stříbro, bronz, zlato až příští rok. Tak a poplaveš ještě něco na mistrovství? Světa? Ne, tady České republiky zatím. Nebo plánuješ nějaký překonání limitu na mistrovství světa do Šanghaje spolu s Martinem Wernerem? Uvidíme, zatím jsem na všechno náhradník. Takže jako bude to těžký se tam dostat. Musím někomu dát nožku. Prostě zneškodnit soupeře. A co olympiáda? Olympiáda, jak se říká, buší na vrata. Takže začínám zintenzivňovat tréninkovou přípravu. Suchou, mokrou, vlhkou. Bude to tam, je to tam. A bude to Londýn, nebo to bude až v zimě? Bude to Londýn. Potkáme se tam s mým věčným rivalem Michael Klim, který se taky vrací na scénu. Takže připojuješ se ke comebacku světových plavců jako Torp, Klim a takový, takže máme očekávat velké věci, jo? Připojuju se k návratu velkých hvězd a zároveň se připravu k odchodu velkých hvězd, jako je například Michael Phelps. Takže to bude takový jednorázový comeback, nebo plánuješ nějaký dlouhodobější? Jednorázový a doufám, že velice úspěšný comeback. Tak děkujeme za rozhovor.